Kde? Ty krávo. Kde? A Lukáš Fontén. Pavel Rus. Halo. Ale on je veme všechny ještě. No a Lukáš Fontén. Za Lukášem Martin Svoboda a Miloš Hora. Pak 90 Martin Kala a pole nám uzavírá 39 Martin Kalou. Ale jede jako. To není taková oplačka, ale. Ten družička suverénně na čele, ale... Dominik Šuster, Pavel Rus, teď tam líto jako stěla ze 150. Odrazil úplně do stupy, ale. 150. Je to Martin Svoboda. Zatím je na místě pátém. Právě za tím letcem Martinem Svobodou. Na místě druhém Adam Filip, třetí místo už Petr Růžička, na čtvrtém místě Martin Svoboda, ale na tahu se tvrdě tlačí Martin Svoboda. No a tady máme zónu bez předjíždění. Kde? Ty krávo. A Lukáš Fontén. Pavel Rus. Halo. Ale on je veme všechny ještě. No a Lukáš Fontén tam bojuje o třetí, čtvrté místo. Máme tady bodu čtvrtý bodů. Martin, jo, se jmenuje. Martine, na to! Kurva, fandněte, ne? Modrej je. Jede! Petr Růžička hodně špatně odstartoval. Dej to, pojď! Adam Filip a s ním Pavel Rus. Pěkně, Otamar! Za 150 Martin Svoboda. Dobře moc, ty vole! A za Martinem jede Dominik Šuster. Jedem. A jedno, vole, opět si Dominik Šuster byl před Martinem Svobodou. ty vole, aj. Nejdou se tam. Ano. No a před Martina už se dostal do Milan Blažej.
Dominikem Milan Blažek, Petr Růžička, Martin Svoboda, Václav Věterná, Lukáš Fonten, Miloš Hora a pohled uzavírá Martin Kahou. Martin Svoboda, ne, Martin nám jede. Milan Blažek tam bojuje o druhé místo s Pavlem Rusem a za ním je Petr Růžička. Pavel Rus, znovu je to druhé místo a Pavel Rus ho prohrává. Milan Blažek na místo druhé. Poslední kolo. Pozor, tam se člověk souboj o první místo. Adam Filip a Milan Blažek. Adam Filip drží ideální střepu, teď ten je na cílovém rovníku. Adam Filip. A chytí. Milan Blažek to stihnul i přes atak Adama Filipa. Má trošku slidárna. Velice pěkně